Sever Čech bojuje proti krádežím železa. V centru Českých Budějovic se znovu sešli demonstranti. V Nasavrkách otevřeli pro děti prázdninovou včelařskou školu. Dobrý podvečer, Česká televize nabízí události v regionech. Radnice na severu Čech hledají způsob, jak omezit krádeže železa a barevných kovů. Kvůli velkému počtu sběren není podle strážníků a policistů možné obchodování s ukradeným šrotem zabránit. Města proto přicházejí s novými řešeními. V Chomutově mají strážníci civilní spolupracovníky. V Ústí nad Labem začali znovu zabavovat sběračům kárky, na kterých kovy převážejí. Tenhle způsob se osvědčil už v minulosti. Ve studiu v Chomutově je kolega Petr Baraňák. Petře, proč před časem strážníci od tohohle způsobu upustili, když se osvědčil? Dobrý podvečer. Strážníkům se zabavování kárek opravdu osvědčilo. Podle šéfa městské policie poklesl počet krádeží kovů zhruba o polovinu. Strážníci ale při plném nasazení začali chybět jinde v ulicích při běžné pochůzkové činnosti. Nárůst v posledních týdnech je opět přiměl k zabavování kárek. Ty slouží například jako důkazní materiál při následném přestupkovém řízení s pachatelem. Zabavujeme, protože pánové, každý má úplně jinou verzi, takže se jim nedá 100% důvěřovat v tom, že skutečně to je jeho majetek. Petře, jak krádeže řeší v Chomutově, tam kde jsi? Chomutovský magistrát šel ještě dál. S městskými strážníky spolupracují civilní osoby, které mají vytipovaná místa a podezřelý pohyb lidí se šrotem ihned hlásí strážníkům. Sběrači kovů tak většinou ani nemají šanci dojít ke sběrně. Podrobnosti sledujte v následující reportáži. Boj se zloději kovů probíhá i v Chomutově. Tady kromě zabavování materiálu i vozíků přistoupili ke spolupráci s civilními pracovníky, kteří informují městskou policii o podezřelých lidech se šrotem. Informace se městu vyplácí. Jedna sběrna dokonce kvůli nízkému provozu uzavřela svou činnost. Díky těmto pracovníkům dokážeme pokrýt poměrně velké části města a tito pracovníci právě oznámili řadu případů. Spolupráci si chválí i městská policie, která civilní pracovníky navádí do míst, kde ke krádežím dochází nejčastěji. Se pohybují po těchto trasách a už tam je v podstatě odchytávají. Čerstvý případ ze včerejška. Pár zlodějů nesl ukradený okap. Díky včasné informaci je strážníci chytili ještě před sběrnou. Dvojice je ve vyšetřovací vazbě. V případě odsouzení hrozí až 2letý trest odnětí svobody. Chomutovu se prevence v této oblasti kriminality vyplácí. Přesto by vedení města bylo rádo, aby poslanci novelu zákona o odpadech přijali co nejdříve. Novela zákona o odpadech by totiž dala obcím možnost určit místa i otevírací dobu sběren šrotu. Některé z nich jsou totiž otevřené nepřetržitě a ke zvýšené kriminalitě přímo vybízejí. Takže sněmovna udělá všechno pro to, aby k schválení zákona proběhlo a aby Senát tento zákon schválil a prezident podepsal. Pokud začne novelizovaný zákon o odpadech platit, chce Chomutov mít možnost ovlivňovat otevírací dobu sběren i během 5letého přechodného období, než začne zákon platit beze zbytku. Petr Baraňák, Česká televize, Chomutov. Sledujte nejdůležitější zprávy, kterými žije váš kraj. Události v regionech. Každý všední den přesně v 18:00 na Jedničce. Petr Nečas byl poprvé u výslechu v kauze kolem Jany Naďové. Expremiér ostře zkritizoval postup olomouckého vrchního žalobce Ivo Ištvana. Řekl, že jde o politický a vykonstruovaný proces a že vazby jsou obviněným uměle prodlužovány. Podle Ištvana je ale vše v pořádku. Na zásadní kroky policie a žalobců dohlíží soudy. Obvinění dalších 2 demonstrantů z Českých Budějovic při protiromských protestech měli zaútočit na policisty. Hrozí jim až 6 let vězení. Celkově kriminalisti stíhají už 5 lidí. Na českobudějovickém sídlišti Máj se v posledních dnech strhlo několik potyček. A České Budějovice čeká další neklidný víkend. Série sobotních protestních akcí pokračuje. První shromáždění ohlášené v souvislosti s problémy na sídlišti Máj se odehrála v centru města už dnes a sledovala ho Kristina Verkočová. Kristino, co se v Českých Budějovicích dělo? Vyvolalo i dnešní shromáždění pouliční potyčky? Dnešní shromáždění probíhalo přesně podle toho, jak by se očekávalo od akce, která má projevit nesouhlas s násilím a s nenávistí. To znamená, že proběhlo bez konfliktů, jak můžete vidět za mnou zhruba teď hodinu po ukončení. Vlastně tady v centru klid, k žádným komplikacím nedošlo. To ale nemohou vyloučit policisté při těch zítřejších ohlášených
demonstrací, které mají být celkem 3, včetně pochodu právě na sídliště Máj, a proto vyzývají občany, aby zvážili, koho budou podporovat a jakým způsobem, a aby se nepřipojovali k těm extrémním názorům a nejlépe, aby odjeli. Provedlo město a policie nějaká opatření, aby se zabránilo případnému násilí? Policie je připravená v případě toho, že by hrozilo střet těch dvou skupin obyvatel, samozřejmě tomu zabránit, takže na to jsou připraveni. I dnes velmi bedlivě sledovali to dnešní shromáždění, ale po městě se pohybují zvýšený počet policistů i městských strážníků, to pořád platí, ale také město zapracovalo na tom, aby se odvezly kontejnery například ze sídliště z těch ohrožených míst, které, jak si možná pamatujete, z těch uplynulých demonstrací, ty demonstranti používali jako barikády, některé dokonce zapalovali nebo házeli lahve z nich právě po policistech. Kristýno, díky. Až 11 autobusových spojů přestalo na Plzeňsku zajíždět na centrální nádraží. Cestující musí vysedat v okrajových částech Plzně a dál přesednout na MHD. Provozovatel veřejné dopravy tím chce ušetřit za zbytečně ujeté kilometry. Omezování vybraných spojů kompenzuje zavedením nových linek. Obce se ale se zkracováním nechtějí smířit. Nastoupit v Horní Bříze a vystoupit na kraji Plzně. Tak to od začátku prázdnin platí u vybraných autobusových spojů. Takzvané sedlové spoje už do centra nejezdí. Podle organizátora veřejné dopravy to lidé nepotřebují. Naprostá většina cestujících hned po příjezdu do Plzně vystupuje a přestupuje do tramvajových linek. S tím ale nesouhlasí obce a proti krácení spojů se postavili. Jsme proti tomu poslali náš takový oponentní posudek, oponentní názor. Nejvíce autobusové spoje zkrátili na trase Kralovice-Plzeň. Tady u fakultní nemocnice končí 11 spojů. S omezením ale musí počítat také cestující z Horní Bělé. Přesto některé autobusy, které končí u fakultní nemocnice, musí na centrální autobusové nádraží. Přes město ale jezdí prázdné. Přijedu na Cán a pak jedu prázdnej, přejíždím fakultace. Stává se to, pokud stojí v místě před fakultní nemocnicí více jak hodinu, tak mají pokyn odjet na autobusové nádraží. Cestující, kteří nejezdí pravidelně, si také připlatí. Zvlášť musí platit za jízdenku autobusem a zvlášť za jízdenku v MHD. Kompenzací za zkrácené spoje jsou spoje nové, například na lince Plzeň-Plasy. David Havlena, Česká televize, Plzeň. Ministr životního prostředí Tomáš Podivínský podporuje dostavbu dalších 2 bloků jaderné elektrárny Temelín. Řekl to při své první cestě ve funkci přímo v elektrárně. Důvodem je hlavně energetická nezávislost a stabilita země na energetickém trhu. Trh je v uvozovkách, neboť je velmi pokřiven výraznými dotacemi do obnovitelných zdrojů a dalšími kompenzačními opatřeními, čili tady je potřeba hledat racionální model zajištění, financování a provozování těch 2 bloků tak, aby to byl stabilní zdroj pro tuto zemi. V Domanínku u Bystřice nad Pernštejnem otevřeli světově unikátní experimentální vědecké centrum. V desítkách malých skleníků tam čeští i zahraniční vědci budou zkoumat vliv budoucího počasí na produkci potravin. Potravinářská pšenice a sladovnický ječmen, základní druhy obilí pro výrobu potravin. Vědci je v experimentální stanici pěstují v podmínkách, jaké se dají čekat na naší planetě asi za 100 let. Třeba tady vlastně jedním z těch základních mechanismů je, že simulujeme zvýšenou koncentraci CO2, ke které skutečně z největší pravděpodobností opravdu dojde. V každé ze 24 komor vědci simulují trochu jiný charakter počasí. Do některé vhánějí víc oxidu uhličitého, do jiné zase pouštějí víc UV záření. Komory připomínající automatizované skleníky toho ale umí mnohem víc. Právě tím jsou jedinečné i v celosvětovém měřítku. Podobný systém, kde je možné regulovat nebo simulovat vliv zvýšené koncentrace oxidu uhličitého, sucho, UV radiace, teplotu, neexistuje. Postavit stanici a vybavit ji nejmodernějšími laboratorními přístroji vyšlo asi na 12 milionů korun, převážně z evropských fondů. Pracovat zde bude asi 15 mladých českých vědců a také řada zahraničních odborníků. Tyto měření probíhají v několika opakováních. Tento přístroj, který právě držím v ruce, se nazývá Dualex a měří se tím obsah flavonoidů a chlorofilu. Už z prvních měření plyne, že rostliny za 100 let s největší pravděpodobností rychleji porostou, spotřebují víc vody a jejich listy budou sladší a tím atraktivnější pro hmyz. Podrobnější výsledky měření se ale dají čekat nejdřív koncem roku. Radovan Daněk, Česká televize, Vysočina.
Jak náročná je práce včelaře a co obnáší výroba medu, to se můžou děti dozvědět během prázdninového pobytu v Nasavrkách na Chrudimsku. Letní včelařská škola je určena všem, kteří navazují na rodinnou tradici nebo s chovem teprve začínají. Jelikož fouká vítr, tak jim to vadí, tak oni se stahujou na kraje. Včelařů je čím dál míň a mladé lidi obor nezajímá. Časté nářky chovatelů v areálu Nasavrdského učiliště rozhodně neplatí. Děti z celé republiky sem jezdí právě proto, aby se o včelách co nejvíc dozvěděli. Cílem té letní školy je ukázat dětem včelařství, těm, kteří mají vážný zájem o chov včel, také na letní škole také něco naučit. Většinou to jsou děti ze včelařských rodin nebo ze včelařských kroužků, ale měli jsme tady i pár dětí, které byly opravdu poprvé se setkali se včelou. Žihadla jim nevadí, včely dokážou označit, vědí, jak je léčit a co dělat pro výrobu kvalitního medu. Školou v Nasavrkách během 14 dnů projde 60 dětí. Máma s tátou jako si rozmysleli, že začnou chovat včely, tak jsme dostali jedno včelstvo a postupně jsme dostali ještě další 3 a postupně jsme vyvíjeli, teď jich máme celkem asi 30. Když si vytahuju ten rámeček a vidím, jak se ty včely pohybují, ten jejich život, třeba jak se líhne mladuška nebo jak tam matka klade. Dovím se toho celkem hodně. A nejde jen o práci kolem úlů. Pod dohledem instruktorů si školáci můžou vyzkoušet i výrobu dekorací ze včelího vosku. My se tady právě snažíme o netradičnější věci, na které při běžném domácím včelaření není čas, jako například toto odlévání nebo valení svíček. Na letní včelařskou školu sem letos děti přijeli už po 14. Některé se kvůli svému koníčku do Nasavrk vracejí opakovaně. Michal Klokočník, Česká televize, Pardubický kraj. Plzeňská právnická fakulta může dál fungovat. Ministerstvo školství potvrdilo 4letou akreditaci. Díky tomu hned vyhlásila přijímací řízení. Pro příští akademický rok chce nabrat 200 až 250 studentů. Před 4 roky školou otřásl skandál s takzvanými rychlostudenty. Podle komise se ale od té doby zlepšila. Na Šumavě začíná opět přibývat úrazů turistů. Od začátku sezóny jich záchranáři ošetřili téměř 200. To je letos zatím nejvíc ze všech horských oblastí v Česku. Přecenění vlastních sil, nevhodný terén nebo nedostatečné ochranné prostředky, to jsou nejčastější příčiny úrazů, ke kterým teď na Šumavě dochází převážně při cykloturistice. Většinou jsou to případy, kdy cyklisté nepoužívají ochranné přilby a ty úrazy jsou to vážnější. Počet výjezdů strážní a informační služby Národního parku Šumava a záchranářů z horské služby už se blíží ke 200. Často musí pro zraněné cyklisty do oblastí, které jsou svojí nebezpečností vyhlášené. K dlouhodobě rizikovým místům patří například cesta na Bílou Strž. Oproti minulým sezónám ale přibývá úrazů i v místech, kde horská služba předtím zasahovala minimálně. V jižní části Šumavy okolí Nové Pece, Plešného jezera, Jeleních vrchů a úrazy nám začínají přibývat i v masivu Boubína. K vážnějším úrazům dochází letos spíš ojediněle, naopak lehčích zranění přibylo v poslední době i v oblastech mimo centrální Šumavu. Ramena, klíční kosti, paže a tak nejčastěji, tak bych řekl, zlomenina klíčních kostí, pažní kosti, předloktí zápěstí, také samozřejmě láme hodně. Záchranáři se snaží s každou sezónou úrazům předcházet. Naposledy třeba vydala horská služba 10 zásad bezpečného chování při pohybu v horském terénu. Zdeněk Mlnařík, Česká televize, Šumava. V Jizerských horách na začátku letošní sezóny horská služba vzhledem ke špatnému počasí nárůst úrazů cyklistů nezaznamenala. V posledních týdnech se ale oblast zaplnila a zranění postupně přibývá. Žádné ale letos zatím nemělo tragické následky. Těch vážných úrazů je zhruba 1/3. To jsou úrazy, které opravdu jsou vážné, mnohočetné poranění jak horních dolních končetin, tak poranění hlavy. Kam se jít podívat v Náchodě a jeho okolí? Jaká je otevírací doba tamního zámku nebo třeba koupaliště? Zatímco ve většině měst si turisti pro odpovědi na podobné otázky chodí do informačních center, v Náchodě to nejde. Jediné a tradiční infocentrum totiž před sezónou skončilo. Pokud požadujete nějaké turistické informace, omlouvám se, ale musíme vás poslat na městský úřad. Turistická sezóna je v plném proudu, ale návštěvníci Náchoda mají smůlu. Infocentrum nefunguje. Přijel jsem z Liberce, sháním informace. Je to velký problém. Že vlastně v takovém turistickém centru není informační centrum, tak si myslím, že to je docela problém pro lidi, kteří to neznají, že jo.
Informační centrum provozovala Markéta Machová. Dnes už tady jenom prodává suvenýry. S městem, které na činnost přispívalo, se nedohodla na podmínkách nové smlouvy. Město chce jednoroční, ona dlouhodobější. Už nejsem ochotná podstupovat tato martyria každoročně, takže jsem si řekla, že smlouvu podepíšu ano, ale jen na delší spolupráci. Nechci přenechávat těm novým lidem, kteří přijdou vést toto město, abych jim zavázal smluvní vztahy na několik let dopředu. Podle majitelky dnes už bývalého informačního centra se sem denně chodila ptát zhruba 100 turistů. Teď musí na městský úřad, který kvůli tomu provizorně a narychlo pozval brigádníky. Já se nenechám od nikoho vydírat. Jí dáme čas, a to mně připadá fér, aby do 19. podepsala stávající smlouvu. Samozřejmě jsem ochotná jednat. Ale 1 rok, musím říct, je teda strašně málo. Radnice se přitom netají tím, že v příštích letech chce infocentrum provozovat ve vlastní režii, i když to bude dražší. Přemysl Šrámek, Česká televize, Náchod. Na hradě Točník ve středních Čechách začíná festival Hrady.cz. Až do konce srpna můžou příznivci české a slovenské hudby navštívit celkem 8 památek v Čechách i na Moravě. A na Točníku je Milan Brunslík. Milane, jak se areál proměnil? Kdo zahraje? Hezký podvečer, tak v areálu to teď vypadá vlastně asi jako na začátku každého letního hudebního festivalu, to znamená, že přípravy vrcholí, určitě to i slyšíte, zvukové zkoušky, areálem se už trousí první návštěvníci, měl se otevřít teprve před malou chvílí. Jinak ale to nejpodstatnější, ten areál je nový, vyrostl nějakých, 200 metrů podhradí Točníku, a to především proto, ten důvod těch změn je vlastně jednoduchý, protože ten areál je především větší. Přece jenom festival se v poslední době rozrostl, v loňském roce ho navštívilo zhruba 7 000 lidí a tento areál je větší, čili návštěvníci by se neměli mačkat. Navíc, až budou usínat nebo se probouzet, to samozřejmě podle toho, v jakém budou rozpoložení, tak se budou dívat taky na krásný výhled na hrad. No a kdo zahraje, tak dnes po 19. hodině jako první to bude Mňága a Žďorb, potom přijdou na řadu Koblížci a MiG-21, ten dnešní program je taky takový karnevalový, takže dojde i na vyhlašování nejlepších masek. No a ten hlavní program čeká návštěvníky. Zítra to se na 2 koncertních pódiích vystřídají Aneta Lengerová, Tomáš Klus, No Name, Krištof, Mandraže, Vohnout, zkrátka to, co pořadatelé festivalu považují za nejlepší z české a slovenské hudební scény. Ještě jedna věc, příští víkend si festivaloví fanoušci můžou udělat výlet na Švihov a poslední příležitost tu budou mít 30. nebo 31. srpna, a to na Bouzově. Díky, Milane. Rekonstrukce pardubické Zelené brány se chýlí ke konci, přesto stále není jasné, jak vlastně bude vypadat. Stavbaři, architekti, památkáři i vedení města totiž nejsou zajedno, jestli by měla mít dominanta Pardubic omítku nebo jenom kamenné zdivo. Rok 1890, Zelená brána bez ochozu a s omítkou. Rok 2013, dominanta Pardubic tak, jak ji zná většina žijících obyvatel, tedy s odhaleným kamenným zdivem. Ani odborníci se nemohou dohodnout, zda zachovat současnou podobu. My bychom se přikláněli k omítání. Zelená brána byla od svého vzniku v první půli 16. století až do roku 1912 plně omítaná. Takhle je ta brána zafixovaná, jak je kamenná, je to na všech pohlednicích, ve všech brožurkách. Nevidím důvod, proč to měnit. Spor o podobu pardubické dominanty rozděluje město na 2 tábory. Vedení radnice se přiklání k alternativě zachovat současné kamenné zdivo. Na Zelené bráně by mělo zůstat zdivo, tak jak je to teďka, i kdyby to mělo stát nějakou korunu navíc. Stavbaři zjistili, že zdivo je v horším stavu, než se předpokládalo. Malta mezi kameny je zvětralá. Z těch kamenů jsou lupu takové šupinky, odpadají spárovací malta. Celkově by měla rekonstrukce Zelené brány přijít na 12 milionů korun. Podle statiků už bylo nutné vyměnit část ochozu a také tažná lana uvnitř věže. Musela se zajistit, protože je tam někdy z 16. století puklina a ta věž se mírně pohybovala. Rekonstrukce skončí v srpnu. Rozhodnutí, zda Zelená brána dostane omítku, nechá radnice na začátek příštího roku. Erik Kneifl, Česká televize, Pardubice.
Restaurátoři se pustili do oprav obytné věže hradu Rabí. 26metrová dominanta jedné z nejvýznamnějších památek Plzeňského kraje byla v havarijním stavu. Ze zdí se uvolňovaly kameny a věž se stala pro návštěvníky nebezpečnou. Rekonstrukce takzvaného donžonu bude stát skoro 4 miliony korun. Každé zvětralé místo musí zaplnit kámen. Vše se dělá ručně. Barevně nesmí dojít k odchylkám od původního zdiva. Zkoumá se tak složení, ale i struktura porušených částí. Musíme míchat podobný malty, samozřejmě vápený programy. Jako první se zdivo ošetřuje vápenou vodou. Postřik se dělá až 100krát denně. Ono by to mělo vlastně jakoby držet, že on se na tom udělá takový film. Obytná věž Donjon je nejstarší částí hradu. Postavena byla podle odhadů v polovině 13. století. Původně měla 2 patra, později byla přistavěna další 3. Spodní patra věže byla takovým spíše zázemím pro hrad. Mohly tam být uskladněny zásoby, kuchyně, zbrojnice, strážnice. Teď se ale začal 26metrový kolos pomalu rozpadat. Kvůli povětrnostním vlivům vypadávaly ze zdí kameny. Zbyly tak 2 možnosti. Buď hradní věž zcela uzavřít, nebo ji opravit. Mělo by dojít vlastně k zpevnění, klínování pláště zdiva, zpevnění zbytků gotických omítek. Jsou tady stopy po požárech, podívejte se. Jsou tady kusy ještě původních dřev. Záchrana hradní věže na Rabí skončí na podzim. Návštěvníci ji tak v nové podobě uvidí až v příští sezóně. David Havlena, Česká televize, Rabí. Od Ruzyně zmizela monumentální plastika vzhled od Valeriána Karouška. Vrátí se někdy zpátky? Slavné pražské vily a jejich osudy. Sekvojovce z Krtského lesa v dalším díle letního seriálu o památných stromech. To a mnohem víc v sobotu na Jedničce. Magazín z Metropole přichází v pravé poledne. Jizerské hory mají novou přírodní památku. Údolí s peřejemi řeky Černá Desná. Místo s památkovou ochranou přibylo v Jizerských horách poprvé po 11 letech. Hluboké údolí pod přehradou Souš. Místo, které člověk svou činností téměř nepoznamenal. Peřeje, vodopády nebo takzvané hrnce a kotle, které rychle tekoucí řeka vymlela ve skále. Stojíme u nejspodnějšího ze zdejších vodopádů, který se jmenuje Plotnový. A sice podle téhle asi 20 metrů dlouhé, lasturovitě zprohybané skalní plotny, na které vlastně začíná. Jde o takzvaný pravý vodopád, který síla tekoucí vody vytvořila přímo na kamenném podloží. Takových vodopádů v Jizerských horách máme velice málo a jsou právě zde na Černé Desné. Charakter místa po stranách údolí dotvářejí pole masivních žulových balvanů. Díky vysoké vlhkosti vzduchu je možné u Černé Desné najít i původní horské buky nebo vzácnější druhy horských bylin, jako jsou pryskyřník platanolistý nebo mléčivec alpský. Typická kapradina horských lesů jmenuje se bukovinec osladičovitý. V nižších nadmořských výškách neroste. Toto je další typicky horská rostlina kokořík přeslenitý. Cesta údolím z Desné směrem k přehradě Souš patří k vyhledávaným výletním cílům. Pro turisty se vyhlášením přírodní památky nic zásadního nezměnilo. Údolí řeky zůstává i nadále přístupné bez jakýchkoliv omezení. Smyslem je uchovat co nejpřirozenější průtoky v korytě. Podobně cenné jako údolí Černé Desné je i okolí nedaleké říčky Jedlové. To bylo v minulosti kvůli ochraně vyhlášeno přírodní rezervací. Michal Jemelka, Česká televize, Jizerské hory. Ojedinělá sbírka Warholových obalů na desky nebo i Campbellovy plechovky nebo slavná Marilyn Monroe. 200 děl jednoho z nejžádanějších umělců 20. století zaplnili zámeckou jízdárnu na Hluboké. Výstava začíná v sobotu. Dobrý. Barevnost a dynamická kresba. Výstava se chlubí velkoformátovými obrazy Marilyn Monroe v základní zlaté i stříbrné variantě, desítkou portrétů židů 20. století nebo sérií obrazů květin. Největší vzácností je sbírka 25 obalů desek. Podle galeristů jsou takhle pohromadě vystaveny vůbec poprvé. Můžete vidět Čajkovského Labutí jezero a pokračujeme přes Artio Show a přes Velvet Underground, Rolling Stones, přebal od Debbie Harry nebo poslední práce, kterou Andy Warhol už nedodělal. Díla vyžadují speciální ochranu. Jízdárna se proto musela zastínit a vůbec poprvé jsou tu obrazy uměle nasvícené. To byl požadavek Muzea moderného umění Andyho Warhola v Mezilaborcách a v soukromých sběratelů, takže jsme ve 20 metrech zastěžovali okna. Na výstavě ožívá i sítotisk, díky kterému začal Warhol svá díla v 60. letech šířit ve velkém. Máme tady klon Warholovy Factory a uvnitř
sítotiskový karusel, na kterým si návštěvník může vyzkoušet to, jak se sítotisk prakticky realizoval. 13 byla Varholovým šťastným číslem, proto výstava začíná v sobotu 13. července. Potrvá až do konce září. Veronika Kabátová, Česká televize, Hluboká nad Vltavou. A mám pro vás taky nabídku z dnešního hlavního zpravodajství Události. Bude se v něm mluvit hlavně třeba o tom, že Petr Nečas byl poprvé u výslechu v případu Naďová. Odpoledne strávil na policejní služebně 2 hodiny. Vysvětloval okolnosti kauzy, která vedla k pádu jeho vlády. Prezident Miloš Zeman chce pomoct premiéru Jiřímu Rusnokovi získat podporu ve sněmovně. S přesvědčováním poslanců ale začne až po schůzi o rozpuštění dolní komory, která bude ve středu. ČEZ chce bojovat proti novým technologiím černého odběru elektřiny. Někdejší oddělení netechnických ztrát, známé pod přezdívkou Komando, by nově měla nahradit externí firma. A z událostí v regionech je to úplně všechno. Za celý tým děkuji za pozornost a přeju hezký večer.